I'm ready. Are you ready? Are you ready? Fight! Marco Bronsen na začátku ani oba zápasníky nepustil k sobě. Jsme tady. Jeden plavák, jeden z nich, o kterých jsme před chvílí mluvili. A další z pravé ruky. Který už měl potřebný dosah a znovu tam šel Martin Scholz dopředu. Tvrdý vnitřní low kick. Který si myslím, že bude i Martin zítra cítit. Šel blízko ke kolenu. Z pravé nohy. Levačka do prázdna, ale stále hrozí Martin Scholz. Ale je to o centimetry, je to o centimetry. To jestli tam přistane. Uský vodec nechává Martina moc pracovat. Samozřejmě k naší radosti. Mít velké problémy, až si Martin naměří tu vzdálenost. Jeden z těch plaváků tam přijde. Krásný low kick. Tak je lehce nad koleno, na ty úpony. Teď se dobře přiblížil k tomu úderu z levé ruky. Pozor ale na Poláka. To už taky zahrozí. Měl by využívat víc těch delších rukou a začít krejt ty low kicky. Vše vidět, že mu to stehno začíná červenat. Tak, teď tam zakončil dobře levačkou Martin Scholz tu kombinaci. No, ta přední tam sedla krásně na bradu, otřásla polským bojovníkem. Vidíte, jak se tam Martin mění ten směr, trošku si ji nabíjí, ale tak jako nečitelně. Znovu tam šel v takovém předklonu lehkém. Jsou to opravdu centimetry. Tohle to až doletí. Tak se pozbuzují Martina. Samozřejmě Mateusz Ostrowski vystihl ten úmysl. Dobře, povol na nohách. To je jediné, co proti tomu tomu bude dělat. I ten kryt, i přes kryt to bude hrozná rána, která může otřást. Další louky. Přední za to. Ta tefina trochu vejš, ale určitě udělá spoustu práce. Jen udržel ten přehled při útoku soupeře, to je velmi důležité, protože Mateusz Ostrowski má viditelně delší ruce a že pokud by je začal používat ty nějaké jeby a vstřícné údery, jak by to bylo hodně nepříjemné. Teď Polák zahrozil tím předním hákem. Tam dobře seknul tu přední nohu, přední ruku, i když to bylo do prázdna, ale vidět, že furt ji má připravenou. Když dostane, teď on dostal pár čistých úderů, tak i z toho zahrozí, zkusí tam poslat ten tu ránu. Ty dost často zakončuje ty výměny. Pěkný low kick. Palak začíná číst ty low kicky, začíná je přebírat, kontrolovat úderama. Bylo dobré, aby Martin to schoval taky za nějaký jab nebo ten plavák. Protože ty low kicky fungují. Dobře, tečel dopředu. Je pravda, co ztrácí na tom dosahu paží, tak nahrazuje v nohách tím přísunem. Další low kick. No, ale máš pravdu, že Polák okamžitě po tom low kicku vlastně jde dopředu. Poslední 10 vteřin zápasu.
prvního kola, opravím. Prvního kola. Tak. Pak se snažil Martina teďkon hecnout ke konci, ale ten je naprosto v klidu, že se nechá vybičovat do nějaké chyby. Ke konci už bylo vidět, jak Mateušovi ty low kicky začínají vadit. To by mohl být klíčem k úspěchu, zároveň s těma plavákama. Bílý krásný levý hák, který zacloumal opravdu Mateuši Mostrovský. Lehký krávanec u Martina, ale rozhodně nic vážného. Tak první kolo se neslo v duchu měření vzdálenosti. Uvidíme, co trenéři poradili svým svěřencům do druhého. Jdeme na druhé kolo. Souboj mezi Martinem Čolcem a Mateušem Ostrovským. Polský borec začal jabby. No, trochu aktivně. Je vidět, že mu trenéři poradili to, co by mohlo fungovat. No, stále. Drží vzdálenost tou přední rukou. Skvělý low kick. Polský borec přenáší, nebo chce přenést zápas na zem. Dobrá obrana od Martina. Polák asi vytahuje nahoru. Vlastně vůbec první pokus o takedown nebo o přenesení zápasu na zem v tomto utkání a Martin to ubránil. Potom nebudeme svědky častějších pokusů o to dostat zápas na zem, protože ten low kick tam udělal spoustu práce. Zkusil Ostrovský. Dobrý zadní plavák, trefený na čelo trochu výš, než by bylo potřeba. Ostrovský před chvílí zkoušel kombinaci low kick a údery. Vidíme, zda to bude taktika i pro další část toho zápasu. No, dobře. Krásně trefená brada tím předním plavákem. Martin potřebuje pracovat znova, nechává si oborce stát. Dobrý low kick. Ale začíná hodně boxovat i Mateuš Ostrovský a začíná být také nepříjemný. Znovu krásně Martin Čolc ubránil ten pokus soupeře o chycení a pravá ruka trefuje. Polák už se veze. Ten pokus o takedown, ty pokusy už jsou takový zoufalý. No, hodně se motá na nohách. To se tam třikrát krásně, ta noha mu vadí. Dalo by to ještě zkusit. Ty nohy moc nefungují. A pěkná levá, po které se hodně polský borec motá. Je blízko ukončení. Tohle se už Martin musí dotáhnout. Nezazmatkovat, nenalítnout se na něco, ale Poláka má na lopatě. Oh, low kick. Krásný low kick. Tohle se už Polákovi nechutná. Za chvilku přijde nějaký zběsilej pokus o takedown, si myslím. Který by si měl Martin pohlídat. Opravdu tam ty nohy vůbec nefungují. Polák už nám bruslí, tím nemyslím, že by byl z čínského akčního filmu, ale už ty údery tam opravdu udělali spoustu práce. I když se snaží vypadat čerstvě, tak je to vidět. Bylo by to ještě jednu trefu aspoň, když se Polák zpamatuje. Dobrá práce, dobře si drží svého soupeře. Martin jde k němu s tím plavákem, který tam může přistát od něj. Aby si do něčeho nevlítnul. Pracuje na low kicku. Polák lehce vydechnul, ale to se může za chvíli změnit. Chtěl by to ještě zkusit. Trám, že na tu levou nohu už nemůže pomalu ani došlápnout naplno. Hodně, ztratil pohyb, rychlost.
Ještě něco přes minutu má Martin Scholz na to, aby to zkusil v tomto kole ukončit. Má trochu respekt z těch dlouhých paží, ale... Je vidět, že Polák je velký bojovník. To rozhodně nevzdává. Dobře. Pravá šla mimo, ale levačka trefila. Dobře si zkouší měnit ty úhly. Je vidět, že Martin ze své atraktivity zápasový rozhodně o nic nepřišel. Půl minuty do konce druhého kola, tvrdý low kick. Teď si troufám říct, že to už může být klidně lehonká rána na tu načatou nohu. To by to poslat nějakou pěknou kombinaci, zakončenou klidně tím low kickem, ale rozehrát si to nejdřív přes ruce. Poslední sekundy z druhého kola, už to vypadá, že to Polák doklepe do třetí části zápasu. Krásná přední do šaten. Ale musíme uznat, že Mateusz Ostrowski by si byl ještě schopný plácnout s Martinem, přitom to vypadalo na pořádnou bombu. Koukám teď na Poláka do rohu, vidět, že ta noha už hodně zlobí, trenéři mu ji ledují momentálně, už ji ani nepokrčí, jsem zvědavý, jak bude vstávat. Já jsem hlavně zvědavý, jak vlastně vůbec se dokáže polský borec pamatovat. Vypadal hodně zničeně. V té první půlce rozhodně, ke konci to maličko rozdejchal, už tolik nebruslil, ale do třetího kola jsem zvědavý, jak nastoupí. Rozhodně se mu nepůjde lehce. Přední noha je vidět, je nakopaná už v obou stran. No, ty úspěšné údery přišly opravdu v pravý moment, protože Polák se nebezpečně rozboxoval ve druhém kole na začátku. A Martin Scholz to rychle zastavil. Rychle zarazil. Řekl bych, že vzal Polákovi vítr s plachem. Jak se tak říká. Tak, je tu závěrečné kolo. Ideálně, aby Martin navázal tam, kde skončil. Zkouší tam jít za tím levým hákem, aby šel trochu z úhlu. Který už dělá spoustu starostí Mateušovi, už tak pajdá. Zase zbrklý pokus o takedown. Oh, tohle Martin nesmí riskovat, tohle nesmí riskovat. To byla divoká přestřelka, kterou zakončuje Polák takedownem. Měl to dobře chycený, to se těžko brání. Skoro v třetím kole. Myslím si, že Poláku je jasný, že prohrál obě kola, potřebuje Martina ukončit, potřebuje za každou cenu pracovat. Martin se naopak bude snažit ten souboj tady svázat, aby to rozhodčí postavil. Potřeboval by nachytat oba dva ty overhooky, držet Polákovi ruce. Musí utočit loktem ze spodu, ale jak říkáš, hlavní úkol je znemožnit Mateuši Ostrovskému, aby bojoval zhora, aby trefoval. Ideálně ho dostat do nějaké neaktivity, ale zatím tam Polák má volné ruce a jsou to nepříjemné lokty. Naštěstí jdou kousek vysoko, doufám, že se mu to nepodaří zaměřit, ale je aktivní, pořád pracuje. Tohle se jen tak nebude zvedat. Chtělo by to, aby Martin začal pracovat na tom, aby vstal. Pokusil se trefit, dobře to zatím vykrývá, aspoň v tento moment. No a ještě skoro 3 minuty do konce. Bojím se, aby si tady neříkal, že má nabodována dvě kola
a zbytečně ten udělal potom nějakou chybu, nenechal prostor Polákovi, aby ten zápas ukončil. Ten ty lokty jede opravdu nepříjemně, nepříjemně. Zdá se mi to, že už Martina odevřel, ale tam nějaký menší kat. Nepříjemný, že to teče do voka. No, těma lokama se tam prosazuje, občas to samozřejmě Martin vykryje, ale tím, že jede z obou stran, ty levé podle mě tam procházejí víc. Polák už si toho všimnul, snaží se zaměřit přesně tu tržnou ránu, aby to otevřel víc. I to může být klíčem k tomu, aby rozhodčí potom zápas ukončil. Tak je to tvrdý boj. Kečel podařilo Martinovi na chvíli svázat, udrží ty úrhky. Bohužel. Celé dvě minuty do konce utkání. Znovu ten nepříjemný levý loket teď. Šance pro Martina zkusit trefit, ale už se musí bránit. Třeba by odkopat svého soupeře, udělat si tam větší prostor, nenechat to pracovat těma loktama. Tak. To zkusil ze spodu, pěkně si podržel tu hlavu a další pokus o loket. Polák. Vytrvale zasypává Martina těma loktama. Většina z nich jde přeskryt. Je to tvrdý boj. Opět to zkusil ze spodu. Ale ty levé tam procházejí hodně. Levý loket. Tohle je nebezpečný. Je celá minuta do konce. Podaří se to Martinovi svázat. Ne, Polák se nenechá. Snaží se změnit, vylepšit si pozici. Naštěstí Martin nepustil do sideu. Drží tak half guard. Přibližně 20 sekund do konce zápasu. Martin Čolc bojuje, jak může. Tohle to už musí vydržet. Už nedá, ani Polák nemá tolik síly. Zkusí se opřít do posledních 10 vteřin, ale... Ještě ze sporu tam čel Martin dobře. Je konec kola. Je dobré, že v konci zápasu ještě ukázal, že má dost sil na to, aby zkusil zasáhnout soupeře ze spodu. Teď jsem zvedal na bodový rozhodnutí. První dvě kola šly určitě za Martinem. Bojím se, aby nedali tohle kolo o dva body. Na druhou stranu to druhé taky mohlo jít o dva pomalu za Martinem, protože tam opravdu tancoval Polák na těch nohou opravdu a byl blízko ukončení. Je to pravda. Nádherný zápas. Celá hala tohle z toho ocenuje. Byla to dobrá bitva. Potles si zaslouží rozhodně oba dva. A my samozřejmě držíme palce, aby to bodově dopadlo pro Martina. Tady ještě jednou opakované záběry, nepříjemné údery. Hej, Polák dobře spojil ty ruce pod Martinem a přinesl zápas na zem. A pak už to bylo prakticky na jednu bránu. Lokty byly určitě nepříjemný, ale nic, co by extra Martina nějak ohrozilo. I ten hrozil ze spodu. Tady v tom závěru krásná akce od Martina ze spodu. Minimálně pro fanoušky, super věc. Já jsem ho tam trefil. Vidět, že to u Martina odneslo to i ucho. A to je lehký Garfield, který mu nateče. Pojďme na vyhlášení. Dámy a pánové, v co-main eventu na X-Fight Night 17 tady v Brně vítězí na split decision Červený roh a Martin Šolcík Šolc! Myslím si, že
opravdu spravedlivé rozhodnutí i to, že to bylo těsné. A ještě rozhovor. Dámy a páni, opět tu stojím v středě s vítězem. Ten mi gestikuláciou naznačoval, že nechce rozhovor. V každém případě si ho zaslužíš, protože v takéto skvělé atmosféře si vyhrál. Já ti gratulujem, ale ty si tam poslal několik úderů, které naozaj vypínali toho supera. On nie a nie to zdať. Aké to boli pocity? Boli to pocity frustrácie? Ne, normální. My všetci vieme, že tvoje údery sú naozaj povestné bomby, ktoré každého vypnú. Ty si ich tam poslal dneska snad 20, on stále stál. Naozaj som videl, že si mi tými low kickmi, vnútornými, vonkajšími, snažil sa zobrať pohyb. Už ledva chodil po tej nohe. Nakoniec sa mu v treťom kole podarilo dostať ťa na zem. Ako vážne si vnímal túto situáciu, keď tam naozaj lakťami robil veľké škody? No, dobrý, no, tak byl silnejší i nahoře, tak to je všechno.